Tak já vás zdravím. Dneska si ukážeme mod, který už jsem představoval ve Farming Simulator 19 a teď vyšel i pro 22. A je to balík modů s názvem TLX 3500. Jsou to takovýhle univerzální pick-upy od autora, který si říká 82 Studio. Ten autor už dělal víc modů, dělal ten velký Phoenix, univerzální nákladák od Kenworth, tohle to TLCčko 2020 a teď mu přibyl tenhle ten větší brácha. A jak jsem říkal, jsou to univerzální pick-upy od takovýchhle malých prcků. Těch možností konfigurací je tam dohromady skoro 3000, takže tam se opravdu vyřádíte. Jak jsem říkal, obyčejná nějaká korbička v základu. Můžete si tam vozit cisterny na veškerý náklady. Tady si udělat servisní vůz, takovýhle fajnový pro John Deere s nějakou plošinou vzadu. Dokonce to má upevňovač i na velký trailery. Další možnost je tady sklápěčka s různýma kapacitama. Dokonce míchací vůz na směsnou krmnou dávku pro krávy a pro to vaše zvěrstvo. A jako asi největší pecka, tak je tohleto monstrum s kolama do sněhu. Je tam, jak říkám, spousta konfigurací, takže určitě se na ně podíváme. Jsou tam různý světelné konfigurace. Nejvíc nastavení je asi co se týče kol a nárazníků, takže hned to proskáknem, koukneme, jak ten balík vypadá. Já teda rovnou skočím tady do toho největšího monstra, ať vidíte, jak to funguje. Pokaždý, když nastartujete, já se k tomu přiblížím a zvolíte si tu konfiguraci, tu nejvyšší s těma ledkovýma světlama, tak když nastartujete, tak se vám takhle zanimuje pěkně celý to logo na boku. Je tam možnost výběru světel, různého osvětlení. Barvy světel, ledky přídavný, flešky. Prostě těch nastavení je tam opravdu mraky. Tak a jak jsem říkal, je to opravdu monstrum, který já už jsem představoval v 19 na té australské mapě. A troufnu si říct, že to vyjede úplně všechno. To jako můžete vidět rovnou tady. Takže ho tady rovnou odpíchne, můžeme kouknout ještě dovnitř, jak to vypadá. Takže takhle animovaný je ten vnitřek, včetně těch světel. Fakt paráda. OK. Tak, jsme to pěkně poničili, já ho tu můžu nechat takhle odstavenýho a koukneme se rovnou do šopíku na nějaký ty možnosti a konfigurace, kterých, jak jsem říkal, je tady dohromady podle autora skoro přes 3000. Tak jdem na to. Takže v shopu ho najdeme buď pod autákama, klasicky auta a úplně na konci je to ten TLX Single Cab Sound 7,3 litrů a Sound 6,2 litrů, tak tam je jediný rozdíl ve zvuku motoru. A když chceme vidět celý obsah toho balíku, tak je to ten poslední a jak vidíte je tady ten Sound 7,3 litrů, 6,2 litrů. A tohle už jsou ty nástavby, takže Pickup Bed XL, to je nějaká korbička. Otevřená plošina s tou točnou, můžete si tam různě nastavovat ještě, všechno si to ukážem, různý bedny s nářadím a podobně. Tohle je ta sklápička malá, obyčejný valník, cisterna na kapaliny a tohle je ten míchací vůz. Tak jo, takže jdem teď na to nastavení samotných těch autáků, těch nastavení je tam opravdu fůra, já to prolítnu jenom zrychleně. Už tady máte přednastavenou konfiguraci standardní a tím si můžete volit všechno sami. A nebo když se přepnete na Full Extras, tak vám to většinu těch doplňků už tam nahodí. Jo? Vidíte, že tady je nějaký to zvýšený sání, větší zrcátka. A nebo ty věci, jak jsem říkal, si tam můžete nastavovat sami ručně. Tak, značka kol, těch je tam opravdu fůra. Buď Basic, to jsou nějaký základní kola. All Terrain, takže už nějaký terénní pořádný gumy. S tím se vám zvyšuje i ta světlá vejška. Uvidíte offroad, už to zase trošku poskočilo na pružinách. Kontíky, tak to už je výběr zase klasických kol, u nich tam zase máte standardní široký rozchod, twins, to jsou tupláky vzadu, nebo twins dvojitý, to znamená ještě rozšířený přední kola k tomu, a to jsou zase ty standardní. Tak, mudding, to už je nějaký opravdu offroad, trošku do bahna podle toho názvu. Tam si zase můžete zvolit ten mud twins, to znamená tupláky vzadu. Dokonce ještě s jinýma rávkama, takže jiný rávky s tuplákama. Jako další je tady Swamp, to už jsou nějaký bažiny vyloženě. Swampers zase dvojitý s jinýma rávkama. Předposlední je tady Snow, takže pěkně do sněhu a těch konfigurací na ten sníh.
Tam máte buď zase tupláky do zádu, sněžní řetězy, naprosto pecková práce, to se mi fakt jako líbí. Další. Pak takovýhle peckový pásy, fakt do toho složitýho terénu, tohle konkrétně do sněhu. A Magnum, to jsou asi ty nejvyšší, co tam mám já zrovna. Tak a jako poslední tuším, jsou tady tyhle si peckový Nokiany, takovýhle balony. U nich zase si můžete dozadu ještě tuším, že dát i ty tupláky, přesně tak. Tak jo, takže to bylo, co se týče kol, pokud jsou tam zase ty basic, ty základní, takže vidíte ten rozdíl oproti těm nejvyšším od toho Rokianu a toho základu. Special Editions, tak co máme ve Special Editions, tam už máme přednastavený nějaký barvy nárazníků, takže to jsou spíš nárazníky, jestli bude standardně v barvě. Metalizet znamená nějaký pokovený, Black Bell, černá kráska. Black Bell 2, takže nějaká ta Metal Gun, černá barva. Cooperhead, takže zase nějaká měděná, parádní. Silver Bullet, stříbrná kulka, pěkně, pěkně chromovej. A zase standard. Takže necháme tam ten Silver Bullet, ať vidíme, jak se tam mění i ty barvy. Další Windows Tint, to znamená zatmavení okýnek, standardní, medium, nějaký střední. A Dark je úplně to nejtmavší. Mirrors jsou zrcátka zpětný, takže buď standardní, anebo nějaký rozšířený. Extras, takže extras budou sidestep, boční stupačky. Ten šnorchl a sidestep, to znamená obojí, a to je asi všecko. Bumpers už budou nárazníky, takže buď standardní. Offroadový nárazník, vidíte, tak s takovýmhle rámem peckovým. Offroad styl 1, takže těch nárazníků, jak jsem říkal, těch tam bude spousta, ještě takhle rozšířený, že na něj můžete navázat potom i nějaký ty blatníky. Takže já to jenom rychle prolítnu a pak už jsou tam různý kombinace, zase styl 3, rozšířený a extrémy, dokonce tenhle tam říš, takže necháme tam ten rozšířený. Lighting jsou světla, takže buď standardní, dopředu přídavný nějaký spotlights, to znamená bodový nebo pracovní světla. Můžete je vyměnit za ledkový a to je myslím, že všechno. Aha, ještě stroboskopy, tak ty budou na střeše, si typnu. Headlights jsou přední světla, tam si volíte barvu dokonce žárovek, takže zabarvený do modrá, do červená, zelený, oranžový, fialový, anebo standard, takže tam máme třeba ty modrý, ať je to vidět. Fenders, to už, jak jsem říkal, jsou blatníky, takže můžete si udělat takovýhle úzký podle toho, jaký tam máte kola, tak aby to nějak vypadalo a hlavně, abyste se s tím nikam vešli. Takže to jsou úzký. Rozšířený v chromu, pak by tam měly být v barvě, přesně tak, úzký, v barvě široký, thin design a white design, to znamená, že tu barvu si tam můžete ještě na nich dokonce libovolně nastavovat. Tak jo, takže necháme white design, pěkně to navazuje na ten nárazník, před ním se mi líbí. Rim bedlocks, to by měly být nějaký šrouby na kola, nevím, jestli to jde u všech, jo, tak tady dokonce jo, metal, znamená kovový, a red jsou červený, takže ještě nějaký takovýhle skládaný pěkný peckový límce. Liveries standard. Aha, to už jsou přednastavený designy, takže máte tady jakouhle armádní kamo pěknou. Super, super, se mi fakt páčí a co se mi teda líbí ještě víc, tak je tato, jak oni to tam mají, Winter Wolf kamo, takže zimní vlčí kamufláž. Pecka. Tak, tu tam můžeme nechat rovnou. Emblem standardní, to je to, jak se vám bude animovat to logo, buď na těch dveřích vepředu, anebo potom, když tam máte připojený ještě nějaký ty zádu ty korby, tak na tom se vám různě animujou barevně ty loga, takže buď tam máte jenom TLX 3500 standardní, takže já nechám zaplít všechno, aby se nám to animovalo, aby to svítilo pěkně, jak na kolotočích. Service decals, tak to už jsou nálepky podle toho, když si z toho chcete udělat nějaký servisní vozidlo, je tady John Deere, Case, teď tam není moc vidět, New Holland a Massey Ferguson, takže necháme to standard. A tohle už je nastavení motoru, takže 7,3 V8 diesel, anebo supercharge nadupaný V8 6,2 litru motor. Tak, základní barva, tím, že máme to kamo, tak se měnit nebude. Designová barva jsou právě ty blatníky, takže jenom abyste viděli, že se to mění, tak tam dám nějakou takovouhle náhodnou barvu. Těch barev je tady spousta, docela fakt pěkný některý. Blaze Orange je tenhle, co já jsem používal, myslím, že právě v těch 19. Barva interiéru, takže zase nějaký prostě čalounění, prošívání sedaček.
Můžeme zkusit třeba tuhle metal parts, to jsou ty kovové části, jaký budou mít barvy, zase si tam můžete vybrat úplně cokoliv. A dokonce barva rávků, takže tam dáme se nějakou tou oranžádu, co jsme tam měli, Blaze Orange, tak jo. Tak to může být. Poznávací značka, klasika. Takže já ho rovnou koupím, i když už ho tam mám, tak jenom abychom viděli, jak vypadá ten, co jsme si tady vytvořili, kde ho máme, oni už se mi sem asi nevejdou, jo tady je vzadu, tím jak toho tam máme teďko už fůru, takže takhle to vypadá v základu. Pokud tam nepřipojíte nic z těch koreb nebo z těch přídavných zařízení, tak vidíte, že tam je vzadu klasicky točna, na kterou si můžete připojovat velký vleky. A nebo pokud si vyberete něco z těch předvolených nástaveb, tak ty si ukážeme hned. Těch je tady taky spousta, takže jak jsem říkal, první je takováhle klasická korbička, takže zase skáknu do toho shopu. To už projedu rychleji trošku, ty korby, tam je to docela jednoduchý, zase option standardní s nějakým rámem, těch rámů je tady spousta, jeden rám, druhý, třetí, rollbar, dokonce byste se převrátili. Nějaká mříž s výstražnýma světlama. Dokonce s těma bednama servisníma, jak jsem říkal, toolbox emergency, takže zase s nějakýma letkama, různý kombinace, special editions. Jo, tam jsou různý barvy, zase ještě poklopů, pokovený, black bell, abyste to všechno měli v jednom designu, takže zase ta černá kráska. Tohle je nějaká tam měděná silver ballet, takže zase ta stříbrná kulka. Bumper, můžete si k tomu i nakonfigurovat nárazník, takže podle toho, jaký máte kola, tak abyste neměli zbytečně nízko kouly, tak si tady volíte ještě různý designy nárazníků. Emblem, to je, jak jsem říkal, ty svítící znaky, takže buď El Toro svítící, nebo tohle s to logo i s tím bejkem, paráda. Sequentions, dokonce to má nějaký sekvenční blinkery animovaný, takže na zadku, nebo ještě na nárazníku. Liveries, to jsou zase ty barvy už přednastavený, digital camo a to bylo Wolf Winter camo, takže ten zimní vlk. Upevňovač je buď standardní, anebo dokonce ještě k tomuhle si můžete přidat labutí krk, takže zase nějaká ta točna na ty svan nádrže a podobně. A nastavení zase klasicky těch blatníků, takže od stříbrných, barevných, anebo v tom designu, v jakým to máte. Tak jo, hlavní barva, designová barva, aby mi to sedělo, tak tam dám zase tuhle tu Blaze Orange. Kdyby se mi tam měla někde, jo. Tak, aby to sedělo s tím, co už máme. A to připojování jenom ukážu tady na tom jednom, ono je to potom de facto na všech stejný, takže jenom do něj vždycky skáknete, načutnete ho. Koukneme na ty světla, když jsme tam dávali modrý, no, tak to už je jinačejší, by měli bengera dost. A jediný, co uděláte na to připojení, pěkně tam zacouváte, u těch 19 mi to občas nešlo, tady už to kluci trošku rozšířili. A doufám, že mě přes ten supercharge bude slyšet, protože ty zvuky jsou tady opravdu jako docela na hlas. Takže tady vidíte pěkný dvojčátko. A ty korby můžete samozřejmě zase kdekoliv takhle odpíchnout, odstavit a bouchnout si na to cokoliv jiného. Tak jo, tak ty ostatní, jak říkám, už jenom proletím, takže to byla ta korbička. Druhý je ta plošina, takže u plošiny zase konfigurace s nějakýma bednama nebo bez beden. To je tuším všechno. Special edition zase, různý druhy toho povrchu. Lighting, osvětlení, zase nějaký letkový emergency. Bodový světla, letkový světla, nárazníky si k tomu můžete ještě rozšířit, zase buď úzký nebo široký, side rails, dokonce nějaký bočnice a zase změna barev, všechny možný a nemožný barvy, tak jak se vám budou líbit. Takže to je ten Flatbed XL. Co tam máme dál? Další je ta sklápička, takže tam máte konfiguraci zase buď standardní, Extended je nějaký rozšířený, tady vidíte ty kapacity, standardní je na 10 000 litrů, Extended je na 12 800,
Pak je tady Unreal, nějaká jakože úplně nemožná kapacita, ale ta už je na 108 tisíc litrů, takže pokud někdo chce hrát takhle, takhle jako Unreal nereálně, tak si může užít i s těma kapacitama. Forestry, tak to bude na nějaký klády do lesa. A pak už je tam zase ta standardní lighting, osvětlení, zase nějaký ledkový anebo pracovní světla, stroboskopy, ano ne, upevňovač fixní anebo nějaký prodloužený. Vidíte, tady se mění ta výška toho upevňovače, abyste zatím ještě mohli cokoliv vláčet, a zase výběr, strašný výběr barev. No, takže to je ta sklápějda. Jako další úplně klasický prostě valník, buď zase s nějakýma bednama, anebo bez beden, to je všecko, fenders, rozšíření, lighting, osvětlení, skládací mechanismus, jestli tam budete mít bočnice nebo ne, a velikost, extended, nějaký zase, jo, to je rozšíření, takže dokonce pokud máte široký kola, tak si můžete ještě nastavit šířku, aby vám to pěkně pasovalo. Tak jo, takže to je nějaká ta korba obyč. Další jsou ty cisterny, měly by brát úplně všechno, aspoň co jsem koukal do XML, takže od vody, mlíka, benzínu, herbicidů, tekutých postřiků, AD blůčka a všech možných a nemožných přidaných tekutých věcí, co jsou tady ve hře, takže to je klasická cisterna od toho ABčka. Vidíte, že v základu má kapacitu 6000 litrů, můžete si ji rozšířit ještě na sprayer, to znamená postřikovač. Nevím, jaký to má záběr pracovní, to můžeme potom ještě vyzkoušet. A pak tam byly, tuším, že fenders zase úzký, široký, úplně nejširší, strop s nějaký stroboskopy a zase výběr barev podle gusta. Super. Takže to je cisterna. Já jsem myslel, že tam i rozšíření té kapacity, ale to bylo teda asi u té sklápějdy. A tuším, že ještě u toho krmního vozu, a to je ten poslední. Takže buď na slámu, píci, směsnou krmnou dávku, seno a siláž, takže hned se mrkneme, jak to vypadá, klasická kůňácká, prostě tato základní výroba směsný krmný dávky. A tady vidíte kapacita 11 000 litrů, fenders jsou zase úzký, široký, anebo ty nejširší, stroboskopy, paráda, a kapacita je tady zase buď ta klasická, anebo Unreal na 50 kubíků. Dokonce si tady můžete zvolit zase barvu svojí vlastní, takže barvu jakoukoliv chcete k těm kravkám, abyste je mohli krmit. Tak a jdem se ještě mrknout na nějaký ty animace, takže si proběhneme vždycky každou z těch nástaveb, ukážem si, co se tam dá otvírat, zavírat a podobně. Takže tohle je ten první valníček, na něj jsem si plácnul teďko nějaký ty herbicidy, naplníme si s tím rovnou tu druhou nádrž, takže skáknu dovnitř. Tady u těch valníčků se dají jenom sklápit takhle ty sajtny, anebo to úplně někde odstavit, takže X-kem se sklápí ty bočnice, anebo naopak zase nahazujou. A kvéčkem to úplně odpojíte, i když tam máte na tom nějaký náklad, tak vidíte, že ten náklad tam na tom zůstane, takže můžete s tím frčet kamkoliv jinam. A si rovnou ukážem, vypnu tu nápovědu zase, vidíte, že když z toho odpojíme tu nástavbu, tak tam furt zůstane ta koule a můžete si zatím vláčet, jak tyhle ty trailery na ty koníky. Tak dokonce ten velký, jak jsem říkal, klasický trailer, návěs, na který normálně potřebujete dolinu. No, on se to tady pěkně nahulil teďko do zdi, ale máme to jenom půjčený. Tak a vidíte, že se nám tam rozsvítilo. Pozor s těma většíma kolama, nebo s těma offroadama, jako je třeba tohle s to monstrum, tak s tím už tam jako nezacouváte. Jo, musíte si prostě vyzkoušet, který po to půjde, který ne. Tuším, že ještě tahle ta výška a tahle, co mám tady na tom John Deereáckým, tak ten se po ten velký trailer vejde, ale tyhle ty mastodonti, tak ty už tam bohužel nezajedou. A jdem se kouknout na ty další. Takže teď tam máme někde tu nádrž s těma herbicidama, takže já tam zkusím do něj nacucat, do téhle cisterny. Rovnou nějaký ty herbicidy. Myslím, že by mělo stačit klasicky přijet poblíž a R-kem zahájit plnění. Vidíte dokonce na takovouhle vzdálenost. Už se mi to do té cisterny začíná plnit. Koukneme nějaký ty světla zase. OK. Dokonce v nárazníku ještě nějaký zádu pracovní.
Vypadá to fajn. To fajn, fajn, fajnový. Tak. Máme nacucáno. Samozřejmě buď si to můžete jenom převážet na převoz kapaliny, tam těch 6000 litrů. A nebo, jak jsem říkal, má to funkci i toho postříkovače. Tady mám sice trávu teďko, ale jenom aby jsme si ukázali, jak to funguje. O, tak on ten záběr není nic moc, takže to nebude spíš na pole, ale do nějakých vinic. Já si myslím, že zrovna tady s tím se jako v pohodě do té vinice dostanete. Takže to je ta cisternička. 6000 litrů buď jenom na převozy, anebo nějaký postřiky. Ale na pole to teda nebude, teď co jsem viděl ten pracovní záběr, tu šířku. Takže to máme další. Tak, mrknem na toho John Deera. Tady se nám nenápadně odsouvá, na to pozor. Já jsem si ho naplnil, už tuhle sklápečku jsem si naplnil úplně plnou kamením a tím, že to kamení je tady nejtěžší jako ve hře materiál, tak vidíte, že ten mod asi na to není jako úplně stavěný a pomalu potichoučku se nám tady rekle plazí někam do shopu. Radši by zpátky do obchodu asi. Tak, skákneme do toho John Deera, ten má tu nástavbu jenom nějakou tu servisní, zase ten flatbed. Takže pod F1. A tady si můžete animovat, takhle otevřít a zavřít ten kryt. Znamená nějakou tu servisní nástavbu. Já jsem původně myslel, zase to chcípnu, ať mě slyšet. Já jsem původně myslel, protože v 19. jsem měl jeden mod, ze kterým když jste přijeli takhle k rozbitému kombajnu nebo k rozbitému stroji kamkoliv na pole, tak jste si ho mohli jak dotankovat, tak opravit. Tady sice vidíte, že je nějaká nádrž, tuším, že na 1500 litrů. To si můžeme ukázat tady natankovat. Ale nenašel jsem tady tu funkci těch oprav. Podle mě tady zatím není. Možná, že to tam Studio 82 ještě přidají. Bylo by to super, protože takhle bych se jako servisní vozidlo představoval. Tady, jak jsem říkal, si můžete, vidíte dole vedle tachometru, máme nějaký kapacity. Takže já to zase zavřu. A já nevím, jestli tohle je klasická benzínka. Můžeme to vyzkoušet. Ne, to je jenom vzduch. Aha, tak se projedeme na benzínu. Můžeme mrknout zase na nějaký ty světla aspoň. Tak, tady jsme dali ty fialky. John Deere by byly sice lepší zelený asi, ale OK. Flešky, pěkně nám bliká úplně všecko, tak to je paráda. Jo, a ještě varovky. Tak tohle jako nepřehlídnete, když se na vás povalí někde na silnici. Takže tam nacucáme trošku šťávy akorát do toho. Už jsem to přejel, ale musím to vzít tudy ještě. Wow, tyhle tak pěkný šmejry. Na to si dejte bacha. Na to brzdění teda. Takže trošku tady vycucáme. No, proč mi tam nejde benzín? Asi stojím u nějakého jiného stojanu. Jo, teď. Aha, to je nějaký biogas. Tak to nechcem. To neberem. Na to nám to nejezdí. Tak se mrkneme jenom, jaká je tam ta kapacita. No, myslím, že tam bylo 1500 litrů u té druhé nástavby, takže tady to bude asi podobný. Můžeme se zase prohlídnout venku ještě. Jo, pěkný monstrum. A vidíte, že on i pomalu klesá, takže fakt s nějakým s tím nákladem, s tím zatížením se vám tady dokonce mění i ta světlá vejška, prostě ty pružiny jdou dolů, to se mi na tom modu fakt líbí. Odemřem si ještě ty boky, co tam všechno mají kluci, nějakou centrálu. Co tam je? Nabíječka. Vlastně nějaký výstražný ten, majáček, kužely. Paráda. No ty vole, tam se toho vejde. 12 litránků. 1300. Jo, takže 1500, máme to za nějakých 1800 Eček, paráda. A můžeme frčet zpátky a s tím si potom samozřejmě kdekoliv na mapě doplňujete ty svoje žízní výstroje.
jak říkám, ještě by bylo fajn, kdyby tam přidali tu možnost opravy, tím, že tam přijedete, rozložíte to, takže ho můžete nejen natankovat, ale i nakonfigurovat. Jak říkám, už jsem to v nějakých modech viděl, v 19. Co mě teda děsí, jak se to chová na té silnici. Možná fakt záleží i na těch gumách, který si tady vyberete. Musíme ještě zjistit. No, ten už se nám tady chudák odčoural opravdu skoro do toho shopu. Takže to byl ten servisní. Teď teda tohohle chudáka vysvobodíme. Jen se fakt už tady plazí. Jo, tam je opravna, no, tak on se chudák plazí opravit už. Pojď, já tě vysvobodím z toho. Takže, to je ta sklápějda. Zase jenom mrknem. Pěkný světýlka. My jsme nechali klasický bílý, no, tak OK. A jdeme na to, jdeme ho vysvobodit. Zase by tam měly být nějaký majáčky, ty stroboskopy, oni teda blikají. O, docela to jde. Asi v noci to bude vidět víc. Můžete to sypat jenom na pozemky, které jsou vaše samozřejmě, takže já už jsem si tady začal dělat takovouhle pěknou hromádku vedle na tom pozemku. A vidíte, jak se to chová opravdu v terénu. Už ta korba mě začala předjíždět teďko skoro. A pod F1 vidíte, že tam je možnost vyložení ne na stranu pod účkem, ale jako slow unload, to znamená pomalý vysypání, takže já si tady s Shift a I nebo Ctrl I, sorry, tak si tady zahájím to vysypání. Vidíte, že se to sype opravdu pomalu. A když bych to přerušil a přepnul to na tu plnou rychlost, na ten plný výsyp, musíte počkat, až se vám to zavře vždycky. Šup a účkem, ono tam píše vyložit na stranu, ale to je jenom to, že to nezná asi tuhle tu nástavbu jako v tom překladu. A když si dáte Shift a I, tak se to vysype tím plným výsypem, tou plnou rychlostí. O, pěkný kopeček jsme si tu udělali, tak aspoň ho můžeme potom vyzkoušet s tím posledním monstrem. Mám tam sice ty pásy do sněhu, ale... Tak a vidíte, jak se to zvedlo najednou. Takže jsme mu fakt ulehčili, tomuhle chudákovi. A většinou, když máte vzadu, já to ještě ukážu někde na světle. Když máte na tom zadním nárazníku... To tažní zařízení, to znamená tu kouli, ale pozor, ono to funguje i jako oko. Jo, zapojíte za to jak vlečky, tak návěsy, který mají obyčejný tažní zařízení. Pomocí tlačítek na myši si s tou koulí můžete hýbat nahoru dolů. Podle toho, jak máte vysoko to přípojné zařízení a hlavně jak máte vysoký ten stroj, se kterým to budete tahat. A ten mixážní vůz, já už jsem si tady takhle připravil, takže jenom tam do něj lupneme pár těch balíčků. Tak, udělám to s megasílou, myslím, že ta kapacita je tady na 11 000 litrů. Jeden ten balík má kolik? 3,5, 4,5 a 5. Jestli dobře počítám, když to tam namrskám všechno, tak ty poměry by měly být v pořádku. Takže šup, jeden balík ze siláží, druhý balík ze senem a vidíte, ani to nemusím zapínat. Už nám to tam začne automaticky míchat a jenom to doplním, teď je to v červeném, jenom to doplním tou slámou. Tady paj máme, pojď balíčku. Tak a jsme pěkně v zeleným. Ještě nám tam trošku té slámy zbyde. Takže to vyšlo akorát s těma 125 balíkama. Můžu asi vypnout a s tím už samozřejmě můžete frčet zase k těm vašim kravkám. Dá se tam sypat, nebo dají se tam naházet i balíky s obyčejnou slámou, vidíte, že on tam teďko jezdí, ještě tam zbyl, ale jakmile tohle vyložím u těch krav, tak vám to rozdrtí samotnou tu slámu a můžete s ní třeba podestýlat, já to takhle občas dělám. To je takový docela fajn ulehčení. Tak jo, já nevím, jestli to vysypu i na zem tady, protože podle mě to... No, dá se to ještě zapnout, ale ono se tam ta směsná dávka namixuje i bez toho. I bez té animace. A jenom to zkusím tady natvrdo vysypat, jenom ať je vidět přesně takhle to vypadá. Takže takhle, když jste v kravíně, tak to tam pěkně vymrskáte těm kravkám do žlabu. Tak a vidíte, že se nám už rozměnil i ten poslední balík s tou slámou, který tam zůstal.
Tak, jsme prázdný, paráda, hezky se to zavře všechno. Můžeme si tady rozjezdit. Ten digital camel taky není špatný, tyhle modrý světla. OK. OK, OK. Takže to byl ten mixážní vůz na TMR, na tu směsnou krvnou dávku. Tak a jako poslední, tak to jsem si nechal úplně nakonec tohohle mastodonta. Mrknem teda ještě dovnitř, jak to tam vyzerá. OK. Tak a tady si myslím, že šli animovat zase jenom otvírání pod X-kem zadního víka, takže odevřít, zavřít zadní víko. Pod N-kem se vám otvírají zase ty servisní bedny a vidíte, že pod nima je ta nádrž, takže zase na těch 1500 litrů toho paliva, takže může to sloužit jako zase to přečerpávání nebo doplňování paliva. A tady jsou asi úplně nejlepší ty světla, takže jak jsem říkal, pravej blinkr nebo levej blinkr, animovaný pěkně, výstražný, flashlights, to znamená jaký ty varovný, a pod F-kem už klasický světla, přední potkávačky, dálkový a nějaký ty pracovní, no to je full light. Já jsem to zkoušel v noci a vidíte to přes půl mapy, takže tady opravdu jako ty světla fungují. A pomocí pravýho tlačítka na myši a pohybem do strany si hejbete s tím upevňovačem, s tou koulí dopředu, dozadu, pokud byste si to potřebovali nějak přizpůsobit tomu návěsu, který zatím budete tahat. A pomocí obou tlačítek na myši nahoru a dolů, tak si hejbete s tou zadní koulí, s tím upevňovačem. Jak jsem říkal, i bez kardanu to funguje na vysejpání vleček, takže docela super věc. A N-kem si otvíráte jenom tyhle ty bedínky. Nevím, možná, že jim tam ještě kluci přidají nějakou tu funkci, buď živočicháře, anebo spíš teda těch oprav. A můžeme si tady vyzkoušet teda konečně jaký terény, jak to vypadá. Takže tady pěkně do krmiva. O, tady jsem si mohl udělat jako úvodní fotku klidně. Tady na tom kopečku, takže vidíte, že to zvládne úplně jakýkoliv terén. Tak jo. A tady to asi zapíchnu. Neskoušeli jsme trumpetu, takže ještě to tady odtroubím. O, tak to jo. Tak to jo, to by šlo. Tak já doufám, že se bude líbit, jak říkám. Na tenhle ten mod už jsem dělal představení i v 19. a určitě ho tady budeme používat. Zase se nám někam teda šourá sám od sebe. Uvidíme, jak to bude fungovat s ostatníma modama. Vyšla teď aktualizace 1.5. Včera přestaly nám fungovat nějaký mody, konkrétně to reální špinění, aspoň na dediku. Takže to zase bude chvíli boj s nějakýma modama. A chcem vyzkoušet ty mody na realitu, to znamená nějaký to chování strojů při dešti, v bahně a podobně. Takže na to bych možná udělal potom nějaký další video zase. A vy se mějte. Čus, čus.